Ahoj děti, na straně nadepsané š 1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tak pojďme na to, co je tady na obrázku a kterým písmenem to začíná. J jako jednička. Napovězte mi to písmeno. V. Jeneček. Br. Nebo. Injekce. I. Šípky. Š. Tak tohle možná bude těší. N jako narcisy, narcis. U, umyvadlo. k kuře z země koule d deštník t talíř. Výborně, tak to byl. Je to bylo jedno interaktivní cvičení a přidáme k tomu ještě tohle. Poslouchejte šípy A kterým písmenem začíná? Š. šípy síto síto s šála šála š šachy šachy. Š. Šeřík. Zase š. Tentokrát v zeleným. Šeřík. Dárek. Dárek d. jeřička, Jiřička. J. Země koule. Země koule, z. Štika. Pozor, tohle je s, tady je š. Štika, š. Má háček. Kolo. Kolo, k. Šiška. Šiška, š. A já si myslím, že tohle už zvládáte. Tak pojďme do dalšího cvičení.